Ahoj, všechny vás tu vítám opět u dalšího streamu lomeno videí. A hned takhle, na to, než to zapomenu, tak vám radši řeknu tu velkou smutnou zprávu. Ona to možná vy budete to brát asi trošičku jinak, ale asi jistě víte, že poslední video, které bylo z toho jednoho streamu, tak to jsem doběhl takhle sem domů. Pak teda jsem streamoval ještě jednou, ale ten stream jsem asi buď to jsem ho zapomněl stáhnout a já jsem pročišťoval stažené soubory, že jsem to tam nějak povymazal, aby prostě se uvolnilo i místo na disku a takhle. A prostě stala se ta smutná věc, že jsem to asi omylem vymazal i ten stream, který teda bohužel teďka nemám. A ještě jedna věc, tam v tom úplně předchozím streamu dokonce nešel zvuk, takže ten taky nemám. Bohužel, no, smula. Ale já jsem stejně, tehdy jsem byl snad 52. level, teď jsem teda 59., vám to můžu i ukázat, jsem 59. level, protože jsem tady trošičku hrál off screenu, jo, jsem trošku za kamerou pařil. Jsem se prostě nudil, tak jsem si za trošku zahrál. A tady jsem ale koukám, jsem si zapomněl rozdělit body. Tak já to stejně tady budu vkládat všechno do tohohle. Protože už nám zbývá jenom jeden level, abychom měli tu vitalitu do 20. A pak si tady budeme moct vybrat ještě nějaký další perk, jo. Tady z těch dvou, já teda ještě přemýšlím, který vemu, který použiju, protože tadyhle z toho jsem si dal Fast Healer, že se mi o 50% urychlí healování mých životů, když já nevím, se nějak budu třeba léčit, jo, nějakýma lahvičkama nebo něčím. Ale každopádně to prcnu zase do vitality, ať mám prostě vyšší health, tu health pool. Jo, on teda ten vyšší health pool je mi stejně úplně k ničemu, protože stejně životy u vás jako u vašeho Barbara se nějak extra nezvýšej. Tam jde spíš o to, že vy budete mít jakože, že vy pak budete mít nějaký silnější otroky a tak. No a každopádně, teda v tomhletom streamu bych chtěl dokončit ten level 60 a pak si rovnou ještě vyrobíme tu novou zbroj. A tady tu zbroj, co tady mám, jako teďka na sobě a ještě tuhle, co mám tady tu ženskou tady, tak to já potom dám někam do nějakého úložního boxu nebo něco. Jo, vidíte, já jsem si nepřepnul angličtinu. A mám tady nějaký trošičku lepší štít. On teda není zase až tak lepší, ale já to pak stejně všechno budu vkládat do těch, jako z těch knowledge bodů, to budu všechno vkládat pěkně do toho, do star metalových věcí, protože tím pádem už mě zase až tak tolik nebudou jako zajímat tady ty prostý obyčejný věci, tak si to můžu úplně v klidu předělat, jak budu potřebovat. Já se schválně podívám, ale i teď mám tady ještě posledních 5 knowledge bodů a ta velká aktualizace, abych to teda taky dopověděl, protože ještě jsem se k tomu asi nedostal a chápu, že to jako bude vypadat jako, že skáču z bodu A do bodu B, ale tak jako jenom teda to řeknu takhle, abych prostě na to náhodou zase nezapomněl. Jo, ten kartografer vás nezajímá asi, to je ve hře od začátku, ale jak přišel Age of War a předtím byl Age of Sorcery, že jste měli kouzelníky, tak teďka máte Age of War a tady si můžete vyrábět Clan Emblem Workbench a nebo Treasure Coffer. Coffer nebo Coffer, nevím jak se to vyslovuje teď. Ale zdá se, že to je něco jako na zlaťáky něco, že se to pak asi bude takhle moc bojovat v PvP zónách, jakože prostě proti hráčům v PvPčku. A dokonce už tady máte ukázáno takhle pomocí tady toho ohraničení, toho rámečku, které věci z těch nástrojů máte lepší. To znamená, že když já tady mám Hardened Steel Tool, tak oni jsou o něco lepší. Problém je, že já si kupuju u otrokářů ty jejich nástroje, ty Black Blood Pick, Black Blood X a tak dále prostě. Takže já tady ty až tak nepotřebuju, ale stejně musím mít, protože jakmile je tady ty nástroje dám, tak potom ještě musím tam mít i stoly, samozřejmě to je jasný, protože pak čím větší stavby, tím bude víc možností si vyrábět nové věci.
A potřebuju stejně tady ty věci v základu z toho důvodu, že bez toho bych si nemohl tady dát naučit tyhle ty One Hand Weapon Epic, pak Shield Epic, Bruiser, to je tady, jo, Two Hand Weapon Epic a tak dále, jo, je tu toho strašně moc, jo. Samozřejmě ještě jsem si chtěl dát do Bow Epic, abych měl luky, který pak teda mají taky daleko větší poškození, jo, sice, no dobře, jelikož můj skill ve střílení nebude asi úplně to pravé, tak, ale stejně si to tam fláknu, protože já potřebuju mít nějaký prolučištníky, nějaký speciální věci. No, je tady toho strašně moc, ale já si hlavně taky chci vyrobit ty King Scorch Weapon, jo. Mám tady Telly Flament a Telly Sorrow, tak já si pro sebe vyrobím Telly Sorrow a pro nějakého toho mýho válečníka nebo válečnici si vyrobím Telly Flament. Kvůli tomu, že vlastně tady mám možnost, ten Telly Flament je meč samozřejmě, a tady bych asi dal tomu mýmu otrokovi buď tady ten Star Metal Shield, anebo ten Acheronian. Ale ono se to pak dá docela dobře natransmogovat v sorcerovských stolech. Tady teda taky to pak asi komplet předělám, protože tady teda bych jsem si to asi mohl vyresetovat potom. Asi to nebude hned, ale nevím, proč tady není ta ikona. Asi se to dělá někde tady, a tak tady bohužel ne. A pak si to teda fláknu asi rovnou tady. Se dám tohleto v základu a tady pak tohleto v základu. Jakože ne v základu, ale v tom epickém, že jo, abych mohl vyrábět ty lepší zbroje. Jo, vidíte, že tady to v skutku hodně. Jinak všiml jsem si, že vlastně ten můj hrdina teďka jaksi má prostě málo výdrže, mi to přijde. A já teda ale jsem se ale ještě rozhodl pro jednu věc, a to, abych jsem se dostal co nejrychleji, anebo víte co, já mám poměrně dost toho těch životů, takže to nepotřebuji nějak extra tady hrotit. To udělám potom. Třeba to ještě udělám za kamerou, protože já taky, když se prostě nudím, tak já si prostě za kamerou pustím tu hru a prostě si hraju. Tak jenom abyste se nedivili, že pak tady třeba těch věcí je tady poměrně dost. Jakože nově udělaných, jo, co jsem si stihl udělat. Že to jako, že tak jenom abyste se jako nedivili, že jsem si to udělal nějak jako s nějakými těmi. Prostě jsem si za kamerou pustil hru a prostě jsem pařil. No a co teda teď jdeme dělat, tak já potřebuju udělat ten poslední level, abych měl konečně ten level 60 a mohl jsem si vyrobit tu Silent Legion Armor a ty meče, jakože pro sebe a ještě pro tu moji otrokyni, kterou mám tady za sebou. A jako jak říkám, já jí asi pak dám ten štít speciální, co jsem vlastně se chci naučit, ten Acheronian. Já se tady musím ale podívat, co mám tady z těch jídel, protože jo, hele, tak to jídlo mi koukám přidalo až do stovky to žvanec, jo, přece jenom. Je tam nějaký cooked pork a ještě nějaký tam je nějaké pivo nebo medovina nebo něco. Teďko tenhle ten stream, ten zase protáhnu tak na 2 hodiny, možná na 3, ať se mi to potom tak nějak lépe stříhá. A co jsem to. No, bude to asi o tom, že tady prostě budu zabíjet nějaký nepřátelé nebo něco, třeba zvířátka nebo nějaký prostě tady jiný bytosti, ať prostě tak nějak udělám ten level 60 konečně. A potom se budeme asi v průběhu toho streamu se občas vydáme sem do Unnamed City, protože tam je spousta bossů a ty bosse já potřebuji zabíjet hlavně kvůli tomu, že z nich padají ty desky nebo tabule, nějaký prostě tabule, díky kterým si přidám další knowledge body. Díky kterým se pak můžu postupně naučit zbytek věcí, který vlastně jsem třeba, jsem se, který jsem se nemohl jakože naučit úplně všechny, chápete?
Au. Šmejt jeden. A teď jsem ještě pojznutej. Kruci. Jsem nechtěl teď úplně. No a jinak zase opět streamuju bez webkamery, protože pak to budu stříhat a dávat na YouTube. Takže já to mám takovouhle jako zároveň jako takovou formu toho vytváření většího a většího množství obsahu na YouTube do toho let's playe. No tak my jsme si hlavně tady vysvětlili, proč vlastně nejsou ty streamy takový jako, jak se asi původně očekávalo, že budeme pokračovat nějak ještě v něčem, ale ono, ujišťuju vás, že v těch předchozích streamech se toho zase až tak tolik nedělo. Jenom jsem vám, vy jste si asi všimli u mého baráku, že se tam nachází zombík. A to je právě proto, že já jsem se naučil ty zombíky dělat, jo. To znamená, že musíte omráčit nějakého otroka, vy ho šoupnete do nějakého toho hrobu, začarujete ho a pak vám z toho vyleze zombík, který je na maximálním levelu. No vidá, tak to jsem zase zabil. Počkat, jak to, že... Dítě anakonda, proč mi to dává poison? A hlavně já jsem si ale koukám, zapomněl vzít nějaký ty léčivky. Oj, no, nevadí, no. Stane se. No, a teďka už ale vidíte, že už tady není ten červený měsíc. Teďka už je tady prostě klasická noc. Jako je to škoda, no. Dle mého názoru bych mohl klidně říct, že se mi strašně, ale strašně líbil ten Age of Sorcery a prostě Age of War pro mě jakoby je trošku něco jinýho, no. Navíc jsem v nějakém traileru viděl, že tam jsou hlavně nějaký ty, jakože barbaři, že to jsou nějaký ty, něco jako Egypťani a takhle prostě, nic moc, jo. Jakoby nic moc stylově pro mě, jo, abych to takhle zdůraznil. Přemýšlím ale, že já se asi teď podívám do toho Unime City, jo, přece jenom je tam toho dost, co bych tam mohl udělat. A minimálně teďko takhle na streamu bych tam mohl doběhnout, ale jak to, že takhle svítím? Je to asi dělá tam ta sekera, ona má nějaký asi světlo nebo něco. Co ty jdeš tady, fešáku zač? Úplně nesnáším, ty, ale víte, jak ono, člověk se prostě asi moc neví, jak spí na tady těch hadech, ale když jich zabije víc, tak když by takhle na vás šla celá armáda těch potvor, tak to byste se asi slušně poexpili. A teda musím uznat, že tady jako mají teda hrozně málo toho světelného znečištění a je krásně vidět noční obloha. Ne, tady sekám, ty vole. A já se úplně seřezat nechci, ono. Ale ono je to asi jedno, ono, já jsem si ji v podstatě koupil jako otrokyni, takže... Počkat. Kde ona vzala tuhle tu sekeru? To ani nevím, že už jsem to uměl. A nebo jsem nyní to možná vyrobil tu sekeru, a nebo jestli jsem ji někde nesebral, nevím už. O, ale oni tady ty sekery jdou aspoň opravovat, jo. Jakmile prostě seberete hardened steel, tak máte hardened steel nějakou sekeru nebo zbraň, tak ji pak s těmahle součástkama snadno spravíte. No hele, co je tohle? Jo, to je ten lepkovej, a do prdele, ne, kamaráde, to ani náhodou. Ou, dobrý, netrefil mě. Já zkusím ten meč teď. Aha, tak ten meč asi nic moc teda. No, nevadí.
Ale já spíš asi se do tohohle teďko nebudu pouštět. Já pak na tady ty bosse půjdu pokaždé, když budu mít ty lepší zbraně a tu zbroj ještě lepší. A hlavně si přemýšlím, jestli pak asi nevyrobím nějaký ten lotosový nápoj a přece jenom si nevyresetuju ty věci. Přece jenom, co vlastně ve svém případě potřebuju? Já ve svém případě potřebuju hlavně tady kompletní ty stavby. Jo. A to nejenom ty Stormglass, ale taky tady ty Master Mason. Prostě všechno tady z té stavby, abych mohl, kromě trebušetů, ten zase nepotřebuju, že jo. Ale potřebuju se kvůli tomuhle naučit hlavně ten Master Mason, abych mohl vyrábět ty lepší stavby. Stormglass možná někdy vyrobím taky. Tady z toho nepotřebuju nic. Tam se mi teda spíš jako celkově líbí jenom ty Alchemical Powder. A ty Science of Ancients, to asi nepotřebuju, si myslím. Tady z toho taky nic nepotřebuju. Já hlavně potřebuju mít kompletní tohleto všechno, co tady je, ty nástroje a tak podobně, abych bez toho nemůžu vyrábět ty lepší věci. A Star Metal Pickaxe, no asi to tam dám taky. Tady to určitě potřebuju všechno, protože čím lepší, tak se zrychlí jakoby produkce těch předmětů. Pěstování. Pardon, mám trošku škytavku. Jsem po jídle teďka. Tady určitě taky všechno, tady taky to určitě potřebuju všechno, protože i když si můžu kupovat otroky u otrokářů, tak stejně jako si pak asi budu vytvářet zombíky. A hlavně tam potřebuju ten lepší obušek. No a koukám, že ona ta noc netrvala moc dlouho zase. Teďko jsem trošičku sklapnul, protože jsem se potřebuju trošku zase soustředit. Tady už jsou zase nějaký ty obrovský štíři. Jak jsme na tom s Purgem? No, zatím dobrý. Tak co ty? Ty jsi velký nebo malej? No jako velký seš, ale dobrý, nemáš lepku, tak to je dobrý. Tak to jsou další XPky. No, a teďka to bude docela zajímavý, protože já vůbec nevím, jestli za tady tím dole není náhodou ten drak? Budu doufat, že tam dole není. Ne, to ještě není tady. To bych byl taky dobrá naivka, kdybych tady viděl, že tady je drak někde. Ale na zombíkách se docela dobře člověk vyexpí. Jo, tamhle je zombík. A tady jsem někde taky slyšel nějaký, ale to je jedno. Mě to chtělo najít něco většího a hlavně nebezpečnějšího. A hlavně já člověče, jako vůbec nevím, jo, tady tudy se asi má jít. No, tak ten level uděláme tady. A samozřejmě, jelikož zase chci, aby tyhle ty díly byly 20 minut dlouhý, tak já za chviličku přestanu mluvit zase. A za chvilku asi budeme pokračovat.